Floorball je pro všechny. I pro tamto? Kromě tamhle toho v tom červeným. Pro všechny, kromě tamtoho. A co udělal? Ten je zlej, ošklivý a neumí to. Jo. Děkujem. Páčilo se mi to.
smysl? Já si myslím, že to má smysl určitě a byl to velice vyrovnaný zápas, určitě a musíme se poučit z chyb, který jsme udělali a určitě a jít do toho znova naplno. To poznáš hokej, že? Jak probíhal zápas podle vašich představ? Já jsem nemal žádné představy. Ne? A spokojenej. Ale ano, bylo to prvýkrát, takže už se to bude jen zlepšovat.